A já už tady mám ve strážnickém kroji Natálku Kosinovou z Radějova. I když se dívám, že sukně je radějovská, tak co je to, strážnický nebo radějovský kroj? Radějovský kroj, jo, i máte úplně stejný teda firtoch a kordulku. Vidíš, tak aspoň se něco dozvím nového o Radějově. A Natálka ráda zpívá, tančí, hraje na klavír. Jak dlouho už hraješ? 5 roků. Tak to je dlouhá doba, to už něco zahraješ. A chtěla bys být doktorkou. A proč jsi to vybrala? Nevíš. Je to takové dobré povolání. Takové oceňované a užitečné. A dneska nám zaspíváš písničku, kterou jsi sama vybrala, a je to písnička... Pérečko. No.